Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videa a je tady další středa, to znamená další středa strašných strojů. Dneska to bude stroj, o který jste si vy sami psali. Je dost možný, že s tím letím uh, zářazením nebude hodně z vás souhlasit, ale já s ním souhlasím, pokusím se vám vyargumentovat, proč je mouse docela dost strašný stroj. Jdeme na to. Návleky na prsty, se kterými sám hraju a další příslušenství pro mobilní zařízení najdeš na mém e-shopu touchgear.cz pokud mě navíc tady na kanále podporeš formou členství, můžeš využít speciální slevu. touchgear.cz První český e-shop specializovaný na příslušenství pro mobilní hráče. No a tady máme, krasavce. Uh, mouse ačkoliv prostě, uh, ať je jakýkoliv v této hře, tak je to tanková legenda. Uh, jeden sedí v tankovém muzeu v Kubince, tam jsem se vždycky tak nějak jako chtěl podívat, když jsem byl mladší, čím jsem starší, tím více přestanu zajímat o actual tanky, ale je to prostě uh, ikona, symbol uh, tady té hry, hodně lidí měl mouse jako první tank, nebo začali hrát tady tu hru, nebo i klidně PC vodku právě kvůli tomu, že tady byl mouse. Ale postupem času, nebo takhle, dřív, pár let zpátky, x let zpátky byl mouse, v pohodě stroj, byla to prostě super hevina, která bez problému konkurovala, konkurovala jiným superhevinám. Tou dobou v podstatě jediný superheviny v té hře byly tady ty dvě. V dnešní době uh, máme ve hře uh, třeba i TP, který... Uh, udělám, vyfiltrujeme si to takhle. V dnešní době máme ve hře mnohem víc uh, hevin, který jsou třeba i přímo zařazeny jako superheviny, ale jsou v mnoha, aspekte, uh, jsou v mnoha aspektech lepší. TP, uh, polská superhevina, která ale jezdí 40 Type 71, nová japonská superhevina, která jezdí 40. A uh, oba tady ty, oba tady ty stroje, jak TP, tak Typ, mají relativně, relativně dobrý díla, Neříkám, že úplně dobrý díla, ale relativně dobrý dílo. Uh, type, uh, pardon, TPčko má alfu. No ale ten mouse, mouse nemá pohyblivost, jakože absolutně žádnou. Uh, 24 maximálka, co máte 8, jste extrémně pomalý. Uh, Armor, samozřejmě. Armor, pokud se správně s mousem uhlujete, tak máte skvělý armor, potom žádná. Uh, problém je ten, že vy, když uhlujete s mousem, tak musíte uhlovat i věž, a to prostě mimo nepřítele, který na vás míří. To znamená, vy, když uhlujete, tak nemůžete střílet. Když už můžete střílet, tak uh, nabíte 11 sekund s alfou 460, uh, 2500 uh, dpm, konec celý. To je v dnešní době. Prostě málo. V kombinaci s tím, že nemáte vůbec žádnou obratnost. Vy nejste schopni v té bitvě, vy nejste schopni v dnešních bitvách v roce 2022, kdy bitva opravdu každá druhá bitva trvá kolem dvou minut, kolikrát, fakt i třeba minutu a půl, minutu 20 sekund. Vy nejste schopni s tím auzem nic udělat. A co se týče damageových stránky a v podstatě ani celkově nic udělat. Pak v dnešní době se vám stane, že jedete na nějaký flank a po minutě zjistíte, že úplně celý enemy tým je na druhé straně, kdybyste ho ale nikdy nečekali. Metka jezdí na heviny, heviny jezdí na metka, TDčka jsou v první linii. To, co se v dnešní době na publiku děje, je naprosto, je naprosto nekoncentrovaný chaos, uh, nekontrolovaný chaos, pardon, přeřekl jsem se. A to, tom, to prostě mauze bohužel strašně v této metě zasáhlo nemám, nebo nezjišťoval jsem si žádný konkrétní statistiky, ale z mých vlastních statistik já Mauze potkávám extrémně málo. Když už ho potkám, sedím v něm zpravidla špatný hráč, který stojí bokem nebo na vás kouká kolmo, nejví ani zámky úlování a potom takovýhle hráči v Mauzech jsou prostě farma 2900 nebo 3000 HPček. A Třeba by si někdo mohl říct, Axero, ale patch 9.1, on Mausovi určitě pomůže, že? No a, a když se podíváme na mauze v 9.1, tak uh, maus dostane uh, buff 4mm penetrace na AP. Jinými slovy, nebude mít 246, ale 250, což z toho tanku udělá na jednou nejlepší stroj ve hře. Uh, a co je ale docela pěkný buff, uh, přidá, nebo maus získá... Uh, jako additional 10 mm v těchto těch místech, což je určitě fajn, to je reálně fajn, je to, je to velký weak je tady 240, bude tady 250, těch 10 mm pomůže s tím úhlováním a budete moct tu věž úhlovat o něco míň, a bude trošičku jednodušší bouncovat rány do těchto těch míst, ale opět, bohužel to nebude nic, co by ten stroj nějak výrazně zlepšilo, co by mu pomohlo, a tenhle ten story byl prostě zabitej novejma tankama, který vyšly. A co by asi Mausovi museli udělat? Museli by mu pravděpodobně nějakým způsobem extrémně buffnout dělo, podobně jako se to muselo na PC vodku jeden patch, kdy Mausovi stáhli a teď plácnu. Teď se ho co tam zprstnu, nějak dvě sekundy na reloadu a najednou měl Maus velký DPM. -ko. Kdyby měl Maus DPM, -ko, kdyby měl 2700, nabíjel ne 11, ale 9,5 třeba, nebo něco takového, tak hnedka aby to byl posun, že byste stíhali o tu ránu dvě za tu bitvu. A byl by to tím pádem i look, jako zajímavý tank pro hráče, který snaží hrát tak nějak třeba na demiče, jako jsem já, a jako spoustu dalších hráčů. Uh, další uh, změna v 9 jedničce, která Mausovi všechno jenom nepomůže, tak VGčko se rozhodl, že Maus je tak moc obratný, že uh, mu sníží otáčení uh, jak věže, tak korby o jeden stupeň za sekundu. V podstatě jako irrelevantní, ale o ten, jde mi o ten princip. Mám už takhle špatný pohyblivosti mouze, tu pohyblivost ještě odeberou, asi na úkor těch 10 mm. Já nevím, já asi nerozumím balančnímu týmu Wargamingu, bohužel, uh, asi jsem neznal like. Takže dobře, tohle to by byl takovej jenom uh, můj proslov k tomu, proč si myslím, že mouse je totálně metou, metou zabitej. Ale máte dvě legendárky, což je docela cool. Uh, co se vybavení týče, já vozím mause takhle, kompletní levý sloupeček, kvůli gun handlingu a nabíjení, uh, improved moduly, pomáhá vám to ramovat, uh, do boku můžete dostávat někdy uh, palivovku, můžete někdy zahořet, takže za mě tady toto. Uh, enhanced armor, ať ještě uh, trošku zlepšuju ten armor, ať je prostě jednodušší s těma uhlovat. a uhlovat. úhlovat těch HPček máte. Těch 170 HPček vám, vám úplně jako nezařídí to, že přežijete ránu navíc, si myslím, uh, na no, opancerovaný. tanky myslím, že je lepší armor. Vylepšený pásy, a tohle je velmi zajímavý, protože vy jak máte pásy extrémně široký, tak tady tím vás metko, třeba ruský metko vás netrekne, myslím si, že ani na dvě rány, pokud máte ty pásy zcela nepoškozen. Uh, jinými slovy, můžete mnohem líp tankovat, uh, třeba píkovat před ním, uh, takhle nějak předkem, můžete uh, víc využívat ty pásy na bejtění do vás, znamená bouncy. Takže tak, uh, Pasám optika, mám tady akcelerátor, abych se trošičku, abych se trošičku, z, abych trošičku zlepšil prostě celkovou, celkový zrychlování, někomu jako může vyhovat obratnost a obratnost je možná 5 9 1. Fine, protože dostane trošku nerv, tak tím letím to trošku zlepšíte. Tady to asi není nějak úplně důležitý, pak tady mám byl delivery system. Takže tak, munici, provize, consumable vidíte. Já prostě, já mám hrozný problém s pomalejma tankama. A proto tady vozím dva benzíny, jak samozřejmě můžete vozit třeba dvě žrádla, why not. Tak, samozřejmě nebyla by to třeba strašných strojů, kdybychom si nedali jednu bitvu. Jelikož jsem tady teďka 8 minut už mluvil uh, jenom teorii, tak dáme pravděpodobně jenom jednu a uvidíme, jak je na tom mauzík. Tak. Co v... Máme v enemy teamu TPčko, což je jen, jen o něco malinko lepší hevina. 5-7 což je Bohužel tank, který když pokud vozíte kalibrovky, tak probije mouse hitem i na vrchní plát, takže proti 5 si úplně asi nezahraju a budu doufat, že můj tým trošičku nějak bude spolupracovat. Máme B, má 121 a 4 se dvojku. dobrý tanky na tady tu mapu. Tak uvidíme. No ale prostě ta obratnost. Je, eh, prostě já než někam dojedu, Bůh ví, jestli vůbec jako někam dojedu. Já bych docela hrál tady, kde hraje ta S75, bohužel, z čeho se trošku bojím, že tamhle budou mít vykempen TD, přesně tam, kam střílela ta čtyřka. A já to možná udělám taky. Ale zleva toho kamene. Tam si myslím, že je větší koncentrace nemáku. Yes, přesně, a TPčko. A bohužel jsem nestihl uhlovat a dostal jsem ránu. Protože jsem pomalej, mám nula kamo bonusu a dostávám tresty od zakempených heavy na druhé straně mapy. Tak, teď jsem se dostal do krásného crossfireu. Měl jsem asi jet tam jako ke kraji. Na druhou stranu jsem samozřejmě je to nemohl, protože bych tam jel sám a to nemůžete udělat. Jsem si damage. Neskutečný videoherní výkon. No, já tady budu, pokusím se nějak píkovat na toho chief, číf, Chieftaina. Uh, Musím tu věž. Tady bych mohl mít docela pěknou škvírku. Radši Golda. Už jsem doměřoval moc dlouho a on poslal do té věže. Co by taky Mausovi mohlo hodně pomoct, kdyby dostal buff uh, třeba doměřování. Že uh, vy máte velký problém, tím, že hrozidloho dlouho doměřujete, tak nestíháte pak úhlovat tu věž, abyste zvýšili armor právě na těch turret cheeks, kam mě probyl ten chieftain. Takže buď DPM, a nebo uh, nějakým způsobem výrazně lepší gun handling, což... A nebo anebo obě, uh, obě tady ty záležitosti zlepšit a udělat z mouse fakt dobrý tank? Který by měl všechno jenom ne tu obratnost. Ale prostě hrozně blbý, já potřebuju, aby se do mě úplně celý vysypal ideálně. Těch 9,2 reload, co máte s adrenalinem, by Mauzovi hodně slušel v bejzu bez adrenalinu. Ten tady nevěděl vůbec, čí je. Romazin Roman. No, mám 12 damage, a jak vidíte, jak jsem v té bitvě zatím úplně se nedostal k nějakému slovu důležitému. Ale E3, tak to není vůbec dobrý. Tak proti E3 se můžu nauhlovat. A co můžu udělat, Ten dropnout tady dolů, jen nemůže ta E3 a budu tady moc hrát na tu T57. Tak 506, přece ta 400 alfa. Někdy dovoluje dát docela pěkný rohlíky, 575 je maximálně roll, což pak samozřejmě jako je hodně příjemný. Dáte skoro za 600 s hevinou, která prostě máš 406 alfu. Tak, já tady možná zkusím píknout tu trojku. doufám, že mě ten čístej nepíkne zleva. Radši goldem, je to je trojka. No, co mě trošičku jako vzrušuje, je to, je to, je to full HP 50 TPčko. Protože to by mohlo znamenat ještě, že bych si v téhle hře jako něco málo nastřílel. A ta rána už nemusela vyslovně být gold, ale pro jistotu jo. Měl jsem nabitý vykřičník, tak jsem fakt nechtěl bouncenout. Ten vykřičník mi trošku vykompenzoval ten uh, nízký damage roll toho APCRka. bohužel k tomu TPčku asi stihne dojet uh, naše PDBčko dřív než já vůbec vyjedu tenhle ten kopec, takže tady asi pokusím ulovit hečko to točí v tejna, ale to by mohlo klapnout. Fail hečko, mohl jsem se asi líp zaměřit, ale on by zase zajel, ta šedovika by ho asi dopla. No. Možná to, že jsem to hečko snepnul. Možná jsem měl tu APčko. Pokud jsem ho měl trefit, tak asi APčkem za aspoň full damage. Ale... jako taková průměrná bitva, nejsem si jistý, jestli tam budu mít vůbec třeba 3000 damage, myslím si, že spíš ne. <laughs> 2950 a... Mám teda ocelovku, protože uh, ta, ta e 3 mě tam párkrát bouncela, uh, přece s MAUZem mám na svém hlavním účtu něco, něco jako neúplně moc, ale něco málo nahráno. je tak nějak trošku chápu, jak, uh, jak MAUZe uhlovat, ale není to prostě takový, takový číftej, nebo takový TPčko, se kterým bych z, na 85% v ty bitvě udělal, udělal víc. Prostě Mausovi nesedla doba a zaslouží si nějaký fakt pěkný buff. Právě jsem toho dělal, trošku DPM, trošku gun handling, ať nemusíte tak dlouho doměřovat, ať nedáváte nepříteli tolik času vás trefit do těch částí vedle děla. A mohl by to být zajímavý stroj, ale do té doby, kort po 9 jedničce, kde se rozhodli Mouse ještě nerfnout. Nesouhlaste se mnou, budu moc rád, když mi napíšete váš třeba konstruktivní názor do komentářů. Nemusíte mi tam jenom vyblet Xerosu debil, neumíš hrát Mouse, Uh, můžete se klidně nějak pobavit normálně, můžeme dát nějakou diskuzi o MAUZovi, jaký byl dřív, jaký byl předtím v komentářích, takže určitě feel free uh, se vyjádřit. Pokud vám tady to video líbilo, tak budu moc krát rád za palec nahoru a nezapomeňte taky odebírat se zvonečkem, vám neuniknou žádný další videa a streamy. Teďka poslední dobou se snažím pro vás fakt dělat content každý den, jak videa, tak streamy, takže tím, že to oceníte, budu moc rád, že mi to aspoň tím odběrem oplatíte. Tím zvonečkem, ať vám fakt neuniknou ty streamy, jsou moc fajn věc. Doufám, že vás budou bavit. Tak jo, díky moc, mějte se a vidíme se u dalšího videa. Zatím ahoj.